Jdeme. Jeď už. Z Poděbradský ke Globusu. My ti budeme fandit, jo? No, to jste hodný. A jako tenhle kruháč tady jako funguje ještě, jo? Co jsi říkali? Já nevím, teď jsem to neslyšela. Jo. Co říkali? No, že My tady máme otevřenou vodku. že to děláš dobře. Jo, kecáte. Vy se nezdáte. My to budeme řešit si sami. No, já myslím, že možná letos, ale jak to víte? Tady má ještě čas. Jo, to je uzoučký, ale viď tady. Rovně ke Globusu. Mě ke Globusu. Když to tady je fakt uzounký, tyjo. Hrozně, no. Musíš ji hodit. Tak, hoď si to, no. Takže oranžová rovně. Žlutou dáme tamhle na slou. Jo, je tam blbě vidět. A teď budeš, že jo? Značky. Jednou to pípalo. Jednou to pípalo. Na tom výjezdu. No, na výjezdu. Náďo, co bychom to vzali teďka se stáhnutýma sběračima přes vohárnu? Hoď to dolů, prosím tě, až někam dojedeš.